Patrony měsíce jsou Strejda Radar a Eru. Pixely s vámi, patroni. Máme i partnery. Nejlepší fatality vás naučí online coaching Železné koule. A to jakože každýho, kdykoliv, kdekoliv a s čímkoliv. Došly životy a kapsa je prázdná? Tak to tady neplatí. Arkádovky bez kompromisů hledejte v živém muzeu Arcade hry. Tak jdeme na věc. Tak vás tady pěkně vítáme. Tohle je Honza. Tohle je Pavel. A my jsme RetroNation a vysíláme každý pátek o hrách starých, starších i těch úplně nejstarších a dost často o těch obskurních a bizardních a prostě jednoduše divných, o které jste třeba nezakopli nebo byste se jich ani nedotkli takovým tím čtyřmetrovým klackem, který jste předtím umyli savem. A to nebude případ té dnešní hry. Samozřejmě jsme si vybrali zase nějakou takovou tu legendu. My vás vezmeme zpátky v čase až do roku 1993, tedy 30 let zpátky. Roku 1993 se stala spousta věcí. Podívejte se, rozdělilo se třeba Československo a někteří z vás, co nás sledujete, jste na té druhé straně hranice. Ahoj, bratia. Čau. Světu byl představen první procesor Pentium a Michael Jackson měl opletačky s policií a do kin dorazil Jurský park od Stevena Spielberga. To je film, který měl tady na Honzu. Podívejte se na něj. Dost zásadní vliv. Od té doby chtěl být Alanem Grantem, tedy paleontologem, který nemá rád děti. A jak vidíte, oboje se mu nesplnilo. Teda, ne oboje, jedno se mu nesplnilo. Každý má nějakýho svýho hrdinu. Aha. Ale vidíš tady tenhle ten dráp? To je dráp Velociraptora, jo? Já bych chtěl... Vidíš tohle to? To je zub Mosasaura. Dobře, tak si představ, že se nacházíš někde v období křídy, vstoupil si na mítinu a proti tobě stojí ten Velociraptor. Když se koukáš na něj, on se kouká na tebe. A najednou to přijde, protože ne ze předu, ale z obou stran na tebe vystartují dva raptoři, o kterých si ani netušil. A ten, co stojí před tebou, ten po tobě prostě sekne tímhletím drápem, 15 cm dlouhým drápem, ostrým jako břitva. Honzo, ano. Přednáška o historii, paleontologii. Ano. Dobrý, ale tohle je o hrách. Jo. O hrách a jasně. Navíc, jak my chlapci, kteří pracujeme pro vědecko-popularizační média, víme, tak ty raptoři, který jsou v Jurském parku vlastně... Nekaž to. Dobře, nekaž to. Dobře. Takže ty hry. Takže ty hry. Před 30 lety vyšel filmový Jurský park. A tak jsem si říkal, že bychom si při té příležitosti, protože je to 30 let od uvedení toho filmu do kin, tak bychom si tady zahráli tu nejlepší hru, která tehdy na motivy Jurského parku vznikla. To myslíš Jurassic Park pro NES od společnosti Ocean? Ne. Aha, tak myslíš Jurassic Park pro SNES od Oceanu? Co má takový ty first person segmenty, že jo? Ne. Takže tu podivnou point and click adventuru pro Sega CG. Ne. Počkej. Taky ne. Ani tu top down střílečku kombinovanou s Doomovkou pro PC? Skoro, ale vlastně ne. Už to vím, takže ty myslíš tu on-rail střílečku pro arkády. Jo, teda ne, tu ne. Proboha, neříkej mi, že tu strašlivou interaktivní blbinu na 3D očko. Tak přesně tu na mysli nemám. Počkej. Ty jsi měl kdysi Sega Master System, jo? Aha. Takže 8-bitový Jurský park pro Master System? No samozřejmě, že ne.
Tak pak už vyšla jenom ta vysokorozpočtová 2D skákačka pro Sega Mega Drive. Ne, teda vlastně jo, jo, to je to. No, je to ono, vidíte. Pojďme do hry, pojďme se na ní podívat. Koukneme se na to. Tak to jsem rád, že jsme se tak rychle dobrali tak strhujícího na pohled výsledku. Jo, jo, bylo to rychlejší, než říct Parasaurolophus. A je hezký taky vidět to, že Universal nakládal s tou licencí s citem a nerozhazoval ji jen tak zbůdarma každému, kdo se o tím přihlásil, že? No, teda, abychom byli přesní, tak Universal dal práva na herní zpracování v podstatě do aukce. Enormní zájem měli tehdy třeba lidé z Acclaim nebo Activision, ale nakonec je přehodila Sega. A ti to brali docela zatraceně vážně. To, že se pak objevila hromada dalších zpracování, to už je prostě ta klasická snaha vyždímat úspěšnou značku, co nejvíc to jde. A na jednu takovou ždímajdu se tady zřejmě díváme. Honzo, řekl bys nám krátce, jak se to hraje? Jasně. To je určitě komplikovaný, viď? Hele, je to klasická 2D skákačka pro Sega Mega Drive. S tím, že ale je tady poměrně zajímavá možnost v tom, že můžeme hrát... Mně se líbí, že se mohlo na dobových materiálech říkat, že to vypadá jako film a je to filmový zážitek. No, je mi ne. Ale co je zajímavý, tak krom toho, že tady můžeme hrát za Alana Granta, což právě teďka nepoznal. Děláme, tak se dá hrát i za Velociraptora. To si ukážeme v té pozdější části a je to, ten důvod je ten, že vývojářům se podařilo udělat jenom 6 levelů a potřebovali to na poslední chvíli v podstatě nějak natáhnout, aby tam toho bylo víc, a tak zužitkovali asety a udělali hru za Velociraptora. Jinak docela zajímavý nápad je, že vlastně ty dinosaury nezabíjíš, pokud teda nepočítáš s tím, že jako když je takhle uspíš a oni spadnou na zem, že je to zabije. Ale standardně jako by se neměl zabíjet a místo toho používáš jenom uspávací šipky a ty dinosaury omračuješ a uspáváš, protože Alan Grant je samozřejmě vědec a ne nějaký terminátor. To je takový jako správně humánní přístup k tomu, jak se chovat k oživeným příšerám. A tenhle ten Jurský park aspoň teda, jak ty si říkal, teda měl být poctivou hrou. Mělo to být jako asi zřejmě delší než 6 úrovní a mělo to být asi velkolepější a epičtější a rozmáchlejší. A ono o tom svědčí i to, že za tím výtvarným zpracováním, tak jak ho vidíte, tak nestojí nikdo jiný než Doug Tenneple. Mm-hmm. On se stal šéfem výtvarníků a tohle to jméno znáte, pakliže jste třeba hráli Earthworm Jim ze samozřejmě série Earthworm Jim, to je jako ten žížalák Jim, nebo jestli jste hráli vynikající hry Neverhood a Skull Monkeys, což je opět něco, co jsme tu měli i v Artefaktu, co jsme ukazovali, a právě Doug Tenneple se podílel na tom vizuálu. Tak ten samý člověk, který dělal Neverhood, tak dělal i tuhle tu skvostnou záležitost. No. Já bych jenom k tomu dodal, že ono to možná vypadá jako strašně, já se omlouvám, Honzo, jestli ty máš nějaký pozitivní vztah k téhle hře, ale ono vypadá fakt strašně. No tak jo. je to dobovka, no. Jak mám pocit, že i tehdy teda jako ty skákačky vypadaly přece jenom trošku líp. Nicméně je hrozně zajímavý, jak oni k této grafické reprezentaci došli. A že to není jen tak někde načrtnutý v malování, ale že oni opravdu pracovali s loutkami nebo miniaturami při animaci. Podobně jako Industrial Light and Magic, tedy efektová firma, která se postarala o efekty do filmového zpracování a do dneška je na špičce veškerých filmových efektů ve filmové branži. A potom, že se na animování samotných lidských postav používá rotoskopie. Já se omlouvám, ale jak teda ten chudák Diplodocus čekal. No, čekal. A dostal blesk. No. A zales. A zase zales. No a takže, jak říkám, používali velmi sofistikované metody pro to, aby se dostali k nějakému typu animace a vizuálu. A když si k tomu připočtete ještě, pozor, živoucí umělou inteligenci, digitalizovaný soundtrack, nasamplovaný zvukový efekty a 15-měsíční vývojový cyklus, což není mnoho, možnost hrát tedy jak za Granta, tak za Velociraptora, a že celá hra měla 16 megabitů, tedy 2 megabajty,
tak to byla v té době jedna z největších her, kterou Sega vyrobila. To je takový jako... Ne, jako myšleno největších, co produkčně. Se týče kapacity nebo velikosti té hry, jo, jakoby jo. Dat, kolik jo. Dat bylo vlastně jakoby zpracováno pro tuhle tu věc. Prostě... Na ničem jsme nešetřili. Co to ale vlastně bylo za studio, který ten Jurský park připravilo? Bylo to Blue Sky Software, dneska to možná lidem už nic moc neřekne, byla to parta, která se dala dohromady někdy roku 1988 v Kalifornii, zprvu se soustředili hlavně na Atari, a co ale bylo velmi velkou výhodou, bylo to, že se v té firmě sešli především talentovaní výtvarníci, což jim časem vlastně zajistilo smlouvu se společností Disney, pro který dělá nějaký licencovaný tituly, a vlastně tím, jak kvalitní vizuální prezentaci dokázali dělat, tak tím si udělali poměrně slušnou reputaci. Což se jim hodilo, když potom Sega hledala někoho, kdo jim bude dělat konverze na Master System některých her, a Blue Sky Software se toho zhostili opravdu s plným nasazením, takže si u Segy vysloužili postavení takového toho týmu, na který je zkrátka spoleh. Mm-hmm. A celý ten tým se potom někdy kolem roku 92-93 rozrostl na nějakých asi 20 až 30 lidí, což bylo docela velký uskupení na poměry těchto konzolových her. To jo. No a když jim na stole přistála licence na Jurský park, tak bylo prý ve hře několik různých konceptů, na kterým měli dělat, ale nevíme konkrétně, co to mělo být. Každopádně zvítězila dvourozměrná plošinovka. Jádro týmu mělo zhruba 12 lidí a na dokončení projektu měli štědrých 15 měsíců. A těch 15 měsíců prostě v tomhletom vztahu vydavatele a nějakého týmu, který mu dodává hry, tak je poměrně hodně. Tady vidíte, jak vypadali vývojáři počítačových her roku 1992. Tak. V podstatě stejně jako dneska. Taky jsou to lidi. Můžete tam zkusit najít pana Daga Tennepla. Dáme vám k tomu nápovědu. Prý měl asi 2 metry a vypadal tak trošku jako pterodaktyl. Každopádně těch 15 měsíců opravdu... Výborný ty klávesnice Čikony, jo, jo. A ty CRTčkový monitory. Ano, ano. No, krásná doba. A jako berte to tak, že tehdy na nějaký herní licence nebo filmový licence ty studia často dostali třeba jako 6 měsíců a nevěděli o tom filmu absolutně nic, dostali název a udělejte skákačku, že jo. Každopádně, pokud si tehdejší dobu pamatujete, asi víte, že se díky filmu dostali dinosauři, jak se patří, do popředí. A s nimi vlastně různý encyklopedie a knížky, romány, filmy a tak dále a tak dále. Dinosauři vlastně díky Jurskému parku, a teda nejenom samozřejmě díky Jurskému parku, ale celkově ta doba už zkrátka vykreslovala dinosaury jinak než ty pomalý hloupý ještěry a začali z nich dělat takový ty zatraceně rychlý, chytrý potvory, že jo. Ze kterých se vyvinuly slepice. Ano. No. Byli to jenom dvoumetrový krocani. My jsme tady o tomhle mluvili v našem bonus roundu s Karlem Cetlem po artefaktu k Lost Eden, takže kdyby vás to zajímalo víc, jak se rozvinulo poznání dinosaurů za posledních 30 let vlastně od premiéry Jurského parku, tak se na ten bonus round podívejte, ale pozor, musíte být patroni, takže musíte i zjistit, jak se stát našimi patrony na Patreonu, ale pak se dozvíte opravdu velmi, velmi zajímavé věci. Takový ten rozvoj toho poznání o dinosaurech a zjišťování, teda jako třeba, že to bylo rychlejší nebo pomalejší, než se předpokládalo, jak to bylo inteligentní, jestli to bylo smečkový, nebo to žilo izolovaně a tak dále. Tak tady tenhle ten rozvíjející se, řekněme, rybník informací chtěli vývojáři do hry přenést a z toho se zrodila zživoucí umělá inteligence, kterou jsme tady jednou jmenovali. Říkali jí ADI, ADI, Artificial Dinosaur Intelligence. Tým programátorů chodil do zoo studovat zvířata, aby pak mohl do hry přenést uvěřitelné chování pro ty dinosaury. Což je vlastně docela jako vtipný, protože řada zvířat v zoo se chová buď velmi apaticky, anebo velmi hystericky, když tam vstoupí zřízenec a přinese jim ano. ryby. Jo. Tušňáci, koukám na vás a myslím na vás. Je to přesně tak. Takže tam z toho, jak viděli zvířata, tak udělali pokročilou umělou inteligenci pro tuhle hru. Na Sega Mega Drive. Takže spousta z vás si říká, cože? Cože? To jako fakt? No a Honza pro vás má odpověď.
fakt. Takhle, samozřejmě je to všechno podřízené tehdejší technologii, tomu, že hra měla 2 MB, že procesor měl sotva pár MHz, takže nemůžete čekat nějakou zásadní jako vychytanou umělou inteligenci, spíše to o tom, že ty potvory měly několik různých vzorců chování. Že když na začátku narazíte na triceratopse, tak se vás buď to nevšímá, nebo je zvědavý, jde k vám, nebo rovnou na vás zaútočí a tak dále. Je to spíš takovej jakoby náhodný generátor nějakého chování. To samý mohl dělat třeba ten Velociraptor, ten měl snad 12 vzorců chování a včetně toho, že vás třeba jako pronásledoval skrz celý level. Nebo že vám začal utíkat, nevšímal si vás a tak dále a tak podobně. Jako na poměry tehdejších skákaček to vlastně bylo docela vychytaný. Tam jako většina nepřátel prostě šla jenom tupě za tebou a když k tobě dorazili, tak buď to bouchli nebo praštili pěstí nebo něco takového. Tady se snažili o to, aby se ty dinosauři nějakým způsobem chovali. Byť samozřejmě ty možnosti byly velmi omezený. Samozřejmě tohle by bylo naprosto k ničemu, kdyby dinosauři nevypadali správně uvěřitelně. A proto v tom týmu celých 9 lidí z 12 bylo výtvarníky. A šli na to opravdu poctivě. Animátor Mark Dobratz. To je dobrý jméno, Dobratz. Mně se líbí jako všechny příjmení, které začínají na Dobr. Je to dobré. To je dobré, ano. Takže tenhle animátor Dobratz se oblékl do kostýmu Alana Granta a nechal se nasnímat před barevným pozadím, aby jej mohli kolegové snímek po snímku převést do hry. Celkem má 50 různých animací a to je přesně ta rotoskopie, kterou jsme tady na začátku zmiňovali. To znamená, někdo se nechá nafilmovat a potom je nějakým způsobem ten jeho pohyb, ten jeho obrys přenášen do samotné hry. Já když se na to podívám, tak tahle jako animace běhu působí velmi čtyřpolíčkově. Ano. Ale zřejmě teda jako pro nejrůznější věci, které tam děláš, tak tam je spousta dalších animačních možností, jako třeba to ručkování, který tam bylo vidět a tak podobně. Takže pro třeba jako ty z vás, kteří tyhle časy nezažili, tak tohle to není nějakým způsobem animovaný v reálném čase, ale je to prostě poctivě ručně naanimovaný, stejně jako se políčko po políčku animují filmy. Tým, který patřil tým výtvarníků a i animátorů, kteří patřili k tomu Dougu Teneplovi, o kterém jsme už mluvili, tak měl ještě jednu strašnou výhodu. Protože spolupracovali s držiteli filmové licence, tak dostali plný přístup do studia legendárního Stena Winstona, Industrial Light and Magic, kde si mohli na vlastní oči prohlédnout modely určené pro natáčení Spielbergova hitového filmu. Jo. Co možná nevíte, Jurský park měl původně používat stop motion animaci, jako to dělal třeba Ray Harryhausen nebo Karel Zeman. To znamená něco podobného, jako co jste viděli v souboji Titánů nebo Iasen a Argonauti nebo v Cestě do pravěku ostatně. Vypadalo to přibližně takhle. Tohle to je fantastický a tohle to mám hrozně rád, tohle tu ukázku, protože tady je vidět, jak opravdu je silná ta ruční animace. Ano. A že to je styl, že to je svébytný styl, který potom, když ho vyměníš za ten počítač, tak už přestává fungovat. Přesto tohle je ta slavná scéna z kuchyně, kde dva raptoři lezou dovnitř, aby hledali malé děti. Nicméně přesto i v tom filmu Jurský park, který se teda prsí tím, že tam byly použité ty digitální modely a digitální animace pro ty ještěry, tak stejně je tam poměrně hodně stop motion animace. Ještě použitý jsou jako tam paralelně s tím. Používaný klasický takový ty loutky, že jo, mechanický. A vlastně těch trikových záběrů, které by byly čistě CGI, je tam strašně málo, což je vlastně jedině dobře, protože oni vám vlastně dělají takovej ten správný efekt, kdy nejdřív ukážou loutku a potom na chvilinku, na pár frameů ukážou to CGI. A díky tomu vlastně není až tak zřejmý, co je zrovna renderovaný a co je reálný, takže vám to tak jako víc splývá. Za animace byl, za ty, který vidíte, zodpovědný Phil Tippett a počítal s tím, že to bude zlatý hřeb jeho kariéry. Jenže, jak jsme říkali, pak přišli počítačoví mágové z Industrial Light and Magic a vytvořili fantastický trojrozměrný dinosaury.
A typec se na to podíval a řekl, no, asi jsme právě vyhynuli. A měl tím na mysli celé svoje odvětví těch loutkařů, vlastně stop motion animátorů. Není to pravda. A mimochodem, Phil Tippett byl na coby animátorský dohled nad touhle hrou a jeho figurky použili vývojáři z Blue Sky přímo ve hře. Velociraptor sám, kterého vidíte v té hře, byl asi metr dlouhý, měl realistickou kůži a celkově vypadal naprosto skvostně. Vývojáři s jeho modelem vytvořili přes 20 různých animací. A Phil Tippett nedávno, dokonce to je jen taková jako maličká věc na okraj, že Phil Tippett nedávno uvedl animovaný film Mad God, šílený bůh, který byste opravdu měli, ale určitě vidět. Co byste ale také měli vidět je to, co Honza tady teď právě drží. Podívejme se na to, abyste viděli tu animaci ve hře. Ano, tady se právě můžete prohlédnout jednu z těch figurek, které používali vývojáři, je to jeden z těch modelů od Phila Tippetta. Mm-hmm. A je to T-Rex, který se tady na některých obrazovkách tak nějak vynoří z toho pozadí. A je to jako boss fight, nebo je to... Je to past. Ty ho musíš vlastně omráčit pomocí granátu a vždycky okolo něj proběhnout, mm-hmm. ale jako... Ten model je určitě skvělej, ale do té hry teda vůbec nezapadá, trčí tam jak bolavej prst. Pojďme se podívat na to, jak vlastně ty animace probíhaly, už jsme o tom mluvili. Tak tady konkrétně vidíme Marka z Dobrace, zmíněného animátora v roli Alana Granta. A na následujícím obrázku jsou animační framey pro toho T-Rexe a Velociraptora. Tak, můžete se všimnout vlastně toho, jak velká byla figurka toho T-Rexe, ten byl poměrně malej, a ten Velociraptor naopak byl oproti němu poměrně rozměrnej. A myslím si, že jestli jsem pochopil tu informaci správně, tak by to měl být ten, který se používal na tu demo, tu testovací scénu v té kuchyni. Měl by to být stejný Raptor. Tady je mimochodem super, jak je vidět ten setup, druhá fotka vlevo, mm-hmm. jak je tam ta kamera betacamová namířená na tu postavu, jako asi se to přenáší, nebo má to vypadat jako, že se to v reálném čase přenáší do toho počítače, což je asi zřejmě nějak nakašírovaný jenom, jo, ale to prostě byl důkaz toho, že je to high-tech setup. Ano, to je ano. Opravdu... Jako ono se to víceméně přeneslo, digitalizovalo se to v počítači a pak se to muselo všechno ručně upravovat, ladit a tak dál. Dostaneme se k tomu, protože to byla vlastně jedna z těch hlavních věcí, který ten tým uměl, byli to prostě animátoři. Mm-hmm. Takže... Co ostatní dinosauři, Honzo? Tady jo. Vidíme tam tyhle ty a... Jasně, tak třeba takový Triceratops a podobně. V podstatě se na ně používaly licencované hračky, myslím si, že jako plyšové hračky, prostě rozřezali, nacpali do nich nějaký drátky, jednoduchý kostry a klouby a zase to sešili dohromady a měli hotovo. A ty samozřejmě nedosahovali ty špičkové úrovně těch Tippettových modelů, ale pro tu hru to tak nějak docela posloužilo. Nasnímaný video, který tahle vzniklo, bylo potřeba nějakým způsobem zpracovat a Blue Sky na to měli interně vyvinutý nástroje. Využívali speciální systémy na vyhlazení pohybu a udržení konzistence barev mezi snímky. Navíc se vše muselo dobře doplňovat s tím pozadím, aby tam tomu dobře sedělo. Mimochodem to barevné udržení jednotlivých snímků, tak to je celkem zásadní. Ono se třeba stávalo při takovýchhle domácích podmínkách, nebo řekněme kancelářských podmínkách, že jim tam kolísala světelnost a ve chvíli, kdy někdo omylem zasl nebo rozsvítil zářivku nebo prošel před tím reflektorem, tak samozřejmě v tu chvíli ty barvy vypadaly trošičku jinak a bylo nutné je vyladit. Je vlastně jako vtipný mluvit o 30 let staré hře, která vznikala tímhle způsobem a vidět, že dneska spousta nezávislých vývojářů vlastně používá ty samý postupy a dělá stále to samé a že to evidentně to funguje. Takže i když tahle jednoduše dneska uděláte hru, tak je možný za nějakých 30 let, že nějaký dva chlapci budou sedět a vyprávět o tom, jak se vyvíjela. Nezapomínejte jakýkoliv vývoj své hry dokumentovat, aby a dobře to tagovat, aby se to dobře hledalo na těch internet. Jinak velkou... Já jsem jenom chtěl k těm pozadím, který jsme zmiňovali, aby to bylo, aby ty framey animace seděly do toho pozadí, aby tam prostě světelnostně seděly, barevně seděly a tak dále, tak ty backgroundy byly poměrně rozsáhlý a některý měli až 30 obrazovek. To je strašně moc a to nejenom horizontálně, i vertikálně.
používala se na to speciální dlaždicová technika, která vzala obrázek a rozsekala ho na jednotlivý dlaždice, ze kterých se pak zase zpětně sestavil ten původní nákres, nebo ten původní, ta původní úroveň. A ono, tohle to bylo nutné, protože předpokládám, že nebyli schopni držet celou úroveň v paměti současně se všemi animacemi a tak dále. On v podstatě, Karel Robillard, jim proto jim na to naprogramoval nástroj, ten se jmenoval TED, neboli Tile Editor. Ten uměl vlastně ty jednotlivé dlaždice zrcadlit a otáčet a díky tomu se dali vytvářet rozmanitější prostředí, aby tam vlastně nebylo tak nápadný, že se ti opakuje malý počet dlaždic. Tak se neustále různě rotovali a posouvali a zmenšovali. Celý se to dělalo kvůli kompresi, protože Mega Drive vlastně vykresloval ty obrazovky v rozlišení 320 na 224 pixelů a nekomprimovaná obrazovka, kdyby to bylo celý prostě jako jeden velký obrázek, tak by zabíralo zhruba něco okolo 70 kilobajtů místa, což bylo prostě moc. A díky těm dlaždicím, tak jste si vlastně vytvořili, dejme tomu třeba 20 dlaždic a pak už jste jenom v kódu zadávali, tato dlaždice bude na těchto těch místech. Tím se dalo krásně ušetřit až vlastně desetinásobek těch dat, takže se dostali na nějakých 7 kilobajtů cca. To je krásný. Na tvorbu pozadí se používaly nejrůznější podklady. Výtvarník Joe Šupek například skenoval z encyklopedii fotografie jeskyních formací a ty potom překresloval. Máme tady ukázku vulkánu. Ano, takhle vypadá úroveň ve vulkánu. Takže tohle to vzniklo. Jak člověk si často říká u té dvourozměrné ručně vyráběné grafiky, že určitě to ty výtvarníci prostě dělali z ruky na nějakém tabletu, nebo že to prostě nakreslili na papír a pak to teprve jakoby překresovali do počítače a že to byli ta hrozný majstři, tak mnohokrát to vznikalo tak zvlášť jako při projektech, který měli krátký čas na vývoj, že to opravdu někde šlohli, že jo? No, jasně, pak to překreslili, jasně. Nikdo to nepoznal už, jak to bylo překreslený a oni to považovali za svoje vlastně dílo. Nebo za... Doom je typický příklad, který prostě tahal, tam výtvarníci si i software tahali textury úplně ze všech možných míst, všelijakých encyklopedií a podobně, prostě kde mohli. Tahle byla, jak vidíte, naplánována jedna mapa a celý tým se pak setkával na pravidelných poradách, kde vymýšleli level design, rozhodovali o tom, kde budou jací dinosauři a jaké zbraně bude mít Grant k dispozici. Jedno, ale bylo naprosto pevně dané. Žádné zabíjení dinosaurů. No dead dinos. Všude jsou k dispozici jen uspávací či omračující prostředky, jak už o tom Honza mluvil. Asi je vám jasný, že tohle všechno byla ohromná spousta práce. A proto se hodilo, když mohli vývojáři využít třeba už hotové zvuky. Ano, dostali přístup do databáze Lucasfilmu i BBC, což je, to je naprosto fantastický. Taky tam potom museli ty zvuky pořádně zkomprimovat, takže skoro jsou k nepoznání v té hře, ale měli tam prostě ten přístup. O soundtrack se potom postaral Sam Powell, ale není to teda samozřejmě, kdo by očekával Johna Williamse, tak Sam Powell skutečně, tam není. Ten se tak daleko nedostal. Můžeme se podívat aspoň na chvilku ještě na Velociraptora, ať si vyzkoušíme taky jinou postavu. Já tady schválně zahučím do hrozně hluboký řeky. A jak tady tuhletu animaci oni měli prostě hrozně rádi, že udělali animaci a museli ji využít. Tak je to ten titulární saur z Jurského parku. Je to tak. Tak a ono je to tady tak šikovně skryté v položce player, takže buď to Grant, anebo Raptor. Takže si dáme Raptora a jdeme hrát za Raptora. Protože když se blížil konec vývoje, tak si vývojáři uvědomili, že mají jenom 6 úrovní, respektive 7. Sice krásně zpracovaných, ale přece jenom to nebyla moc velká porce obsahu. A tak se rozhodli, že udělají jeden zásadní řez a do hry přidali druhou hratelnou postavu. Je to postava? Je to postava. Je. Je to character. Je to rozhodně... Takového charaktéra. Je to charakter. No, nebyla to teda úplně první volba, protože původně zvažovali, že by do hry přidali top-down sekvence, ve kterých řídíte Jeep, jenže vzhledem k náročnosti přípravy nových podkladů to zase zavrhli. Tak potom si řekli, no tak ten Velociraptor. A díky tomu se dali zužitkovat už hotové asety, což zkrátilo dobu přípravy.
Nikdo si nebyl moc jistý, jestli je to dobrý nápad, ale ukázalo se, že to byl, řekněme, správný tah. Hra tím získala vůči ostatním verzím výrazně unikátní prvek a dalo se to prostě dávat všude, že jo, hrajte za Velociraptora. Když tato věcička, tato hra šestiúrovňová nakonec vyšla, bylo to 26. srpna 1993, stal se z ní okamžitě obrovský hit. Ano, taky mě to překvapuje. A samozřejmě na tom měl lví podíl tak. Úspěch filmu, ale rozhodně ta hra samotná měla své kvality. Můžeme se ostatně podívat na nějaký dobový text do recenze, kterou napsal Honza Eisler do Pozor legendárního score číslo 1, které vyšlo v lednu 1994. A Eis tehdy hodnotil krásnými 59% a píše: celá hra vypadá přesně tak, jak si zařídí odpůrci akčních her na konzole představují. Jednoduchá 2D akční chodička. Tím asi chce Ice říct, jak si zarytí odpůrci... Nemají rádi 2D akční chodičky? 3D akční her na konzole, že jako nikdo nevěří tomu, že... Na konzole, nevím, nechám. Jako doktor Grant máme k dispozici rozsáhlý arzenál uspávacích střel, omračujících granátů, elektrických paralyzérů a dokonce raket Země Dinosaurus. Čas od času se zdí probourá hlavička milého T-Rexe, která zabírá skoro polovinu obrazovky a hned je o něco veselej. Zvuky džungle jsou roztomile věrohodné a řev ještě rů ujde. I když Jurassic Park na Mega Drive nedosahuje takových kvalit jako Jurský park na PC, je to určitě kousek, který stojí za vidění. Tak to jste na správném místě, přátelé, protože vy se na to díváte. Pro milovníky knihy, filmu, dinosaurů či všeho dohromady je to... Významné tři tečky. Povinnost. Vážně. Povinnost volá. Povinnost volá. Dobře. Povinnost volá a Velociraptorská. Já jsem se právě chtěl zeptat, co tam dělá ten doktor Alan Grant. Ty máš za úkol ho zabít. Jo, a to jako on ti utíká pořád. A on pořád utíká, no. Ty se vždycky dostaneš nakonec. Ty se paseš na jiných malých dinosaurech. Papám kompsognáty. Kompíky. Kompíky, malé kompíky. Au. A to teda mám, jako mám. Do zadečku. Jo. To je zvláštní, mně přišlo, že jsi odrazil ze vzduchu tam. Oni jsou tam takový blbě viditelné plošinky, ale co je zajímavý, tak ta hra za toho... Ale oni se nemůžou dostat navzájem. Ne? Nemůžou. To je asi elektřina, která funguje jenom na dinosaury. To je, ano, to je speciální dinosaurí elektřina. Ale je docela zajímavý, že vlastně to hraní za toho raptora je poměrně komplikovaný na ovládání. Ty máš chůzi, běh, klasický skok, speciální skok, útok drápem, skákací útok, můžeš kousnout, anebo můžeš kousnout a držet a ještě šipkama, jako pokud bych tady ulovil nějakýho pána, tak bych s ním mohl já jako, ještě... To je jako zvláštní, že ty ostatní dinosaury uspáváš, jsi taky uvědomělý raptor teda, protože oni dýchají, když padnou na zem. Ty kompíci ne, ty asi jako ty sežereš, ale když jako kousneš člověka, tak ten jako umře, že jo? No to, jasně, ten umře. Jo, lidi zabíjet můžu. Ty můžeš zabíjet lidi, ale prostě zabíjet nějaký dinosaury, to se hele, tady podívej, když ho dostaneš, tak on bude dýchat, vidíš? On spinká. No, on no ale on žije ještě. Jo, jo, ale on je unavený. Ty jsi mu prostě pravým hákem tý malý tlapičky na spánek způsobil spánek. Ha. Tak opatrně, ať tam nespadneš zase do tý děury, jo? Hele, on zase utek. Do díry, šup do díry za ním. Ale když to tak vidím, tak úplně dostávám chuť s takovýmhle raptorem hrát nějakou bojovku, víš? A... Jo. Tak to bylo proti Klokanovi, to bylo pravda, ne? Klokan versus Raptor. Honzo, tímto se náš artefakt dostává vlastně ke konci. Mohl by si nějak zhodnotit tuhle tu úžasnou strhující hru, která probořila tehdejší technologické hranice? Hele, nabídla nám něco, co jsme do té doby neznali. Tak hele, jednu věc té hře upřít nemůžu, a to je to, že navzdory tomu, že je to filmová licence, tak to není odfláknutý prostě výrobek na jedno použití. Mm-hmm. Minimálně, co se týče animací, grafiky, tak tam ty vývojáři v čele s Dougem Teneplem do toho dali poměrně dost. A jasně, nebude to nikdy v žádných dvoranách slávy,
ale vlastně na poměry všech těch licencovaných jurských parků, které tehdy vyšly, že jich byla hromada a že většina z nich byla fakt strašně špatná, tak tahle ta vyloženě vyčnívá tím, že tam můžeš hrát za toho velociraptora a to vlastně docela zajímavý nápad. Takže dá se to dohrát v podstatě za odpoledne. Pokud nejste úplně leví, třeba jako já, a nebudete tady umírat v každém levelu, tak si myslím, že za půl hodiny máte ten hlavní příběh dohranej. Nebo přecitlivělý, víš co? Jako říš, a nebudu do ní střílet tu šipku, nebudu. A tak se nedostanete moc daleko, tak to dohrajete třeba za celý život, to nedohrajete. To může trvat fakt dlouho. Záleží na tom, jestli jste pacifisti. No, jasně. Jestli děláte fik na pacifisty. Jestli jste součástí hnutí Svobodu dinosaurům a zachraňte dinosaura. Jako tak... mohu Slava Svobodu dát dinosaurům? Každopádně, když bychom to třeba měli srovnat s nějakým jídlem, co by to bylo tohleto? Hele, tohleto je takový úplně typický happy meal v Mekáči. To je, jako nemalujme si to nějak na růžovo, je to komerční produkt, který prostě tak nějak jako funguje, je barevný, je hravej, je propojený s tím hlavním produktem. Docela to i chutná, ale jako víceméně prostě za 2 hodiny si na to už moc nevzpomeneš. Krásně zhodnoceno. Tak Honzo, děkujeme, že jsi do toho ponořil a byl si ochotný projít Jurským parkem. Tím nejlepším herním Jurským parkem. Tohle je nejlepší herní Jurský park. Co se jmenuje Jurassic Park, jinak samozřejmě všichni víme, že je to Trespasser. To si tady někdy zopakujeme. Bude to velmi vtipný. Co si tady ale už nezopakujeme, tak bude tato hra, protože ta tady končí. A my taky končíme. Od nás tady už nic dalšího nebude. Leda, že bychom tady měli... Mám to pustit? Pust to. Předplaťte si Retro Nation. Pomůžete nám natáčet videa a podcasty, ale také nakupovat starý hardware a zkoumat ho. Navíc dostanete speciální bonusový obsah. A to se vyplatí! Vyplatí se vám býti našimi patrony, protože krom toho, že uvidíte samozřejmě artefakty každý pátek zdarma, tak můžete vidět také bonus round, což je taky v pátek a taky živě, ale po artefaktu. Můžete vidět studia, můžete poslouchat podcasty ještě dřív, než uslyší zbytek světa a pravděpodobně tam jsou ještě nějaký další výhody, na který jsem zapomněl. Můžete přijít k nám do studia třeba, tady si s námi popovídat. A nebo nám taky zadat nějakou hru, kterou bychom si tady měli zahrát poté, co skončí ta hlavní část toho našeho programu a následuje ta divoká, nespoutaná, často dost bizarní, úchylná, perverzní část, ve které nás častujete hrami, které jsou známé, méně známé, neznámé, šílené. Mm-hmm. Je to tak a já se musím přiznat, že následující hra je vlastně takovým, jak bych to řekl, myslím, že Vladimír Mariači Dulava to pojmenoval včera dobře, že je to takový vřet na historii počítačových her. Ne, nebudu mu to dělat. Já se tady snažím dostat do full screenu, jo, takže ještě prosím tě. Jo. Dobře. Prosím tě nic, ono to nějak nechce. Ono je to takový ňuňavý, nějaký miniaturní. Hmm. A je to každopádně hra, kterou jsem nehrál. A řekl bych, že jí moc lidí nehrálo, protože spousta lidí třeba hrála její nějaký lepší varianty, nebo respektive ty původní hry, které byly lepší a ze kterých tato hra čerpá. Je to hra, ve které padá hodně kamenů a jmenuje se Heartlight. Tady hrajeme nějakou zřejmě trošku už remasterovanou verzi. Prosím vás, hrajete za trpaslíka a na kterýho můžou padat kameny, to nechcete. Takže takhle různě uvolňujete a někteří z vás si možná vzpomenou na Supaplex, případně na legendární Boulder Dash od Petra Liepy, což byla hra, která přišla s tímhle konceptem, že na někoho padají kameny a ten někdo je musí uhýbat a sbírat v bludišti nejrůznější body a dojít potom teda taky na konec. Tady myslím, jako ten konec nemá exit, tady je to podmíněno tím, že jenom vyzbíráte dostatek srdíček. Každopádně tato věc, na rozdíl od Boulder Dash, který vyšel někdy v 80. letech a Supaplexe, který vyšel, jo, je tady exit.
který vyšel někdy v 90. letech, tak tohle vyšlo roku 1990 původně pro 8-bitové Atari, aby se to roku 1994 pod záštitou vydavatelské firmy Epic Mega Games dostalo na PCčka. Ten člověk, který to naprogramoval, se jmenuje Jan Špelc a myslím, že tohle je jeho jedna jediná hra. Každopádně tuhle hru doporučuje 9 radarů z 10, protože tam je spousta železných koulí, které vám mohou spadnout na hlavu a způsobit vám docela slušný bolehlav. Tak jako skutečná železná koule v reálném životě. No, to já jsem nikdy neskoušel, ale věřím tomu, že máš pravdu. můžeme tady dělat, že jo, takové ty nejrůznější vylomeniny, jako házet granáty, které vypadají jako, nevím, no, jako ananas, takový modrý. Takový, je to ananasový granát. Já si pamatuju, já když jsem byl malej, tak se prodávali limonády, dětský limonády, bylo to strašně sladký, byla to víceméně, jako když se říká sladká voda, jako pejorativně označení pro Coca-Colu, že to je sladká voda. Tak tohle, to, co bylo v těch granátech, tak to skutečně byla jenom osalzená voda. A mělo to tvar granátu. Bylo to buď to oranžový nebo zelený. Možná modrý. Krutý dětství teda. Naprosto, jako... naše dětství byly strašlivý. Vem si to, že v obchodech, když si chtěl nějakou sladkost, tak se tam prodávaly dětský cigarety sladký, že jo? To je pravda, to jsem úplně zapomněl. Ježišmarja, to je pravda. Byly dětský cigarety, no, pak byly jedlý peníze. Ty jsou pořád, čokoládové mince jsou pořád. Čokoládové mince a pak byly ještě takový ty papírové peníze, jakože bankovky si mohl žrát. Jo, jo. A vlastně tam už tě tak nějak jako v těch devadesátkách připravovali na ten kapitalistický život, kdy prostě budeš jenom hulit ty cigára a žrát peníze, no, asi. Žrát peníze, a to je zajímavý. Tohle totiž Boulder Dashovi jako nešlo, jo. Boulder Dashovi si nemohl dělat na Supaplexovi tu věc, že by si ty výbušniny, že by si je posunoval takhle vždycky o schůdek níž a tím si vždycky mohli spadnout jenom dolů. Takže tady, no ty jsem to asi jako, jsem to podělal, že já to udělám tady u tohohle. Takže tady prostě musíš vymyslet schody pro tu výbušninu. Takový schody. A pak jí sešoupat dolů tam, kam jí potřebuješ. Mm-hmm. Což mi přijde vlastně jako docela zajímavý koncept. Musím podívat. Jo, to je ještě pořád dobrý. Jo, ale tamhle to bude blbý, hele. Takhle to sešoupnu. Jasně. Takhle to... Je, tak tady už to bouchlo. Ne, tak ono asi zřejmě, když to dopadne na tvrdý podklad, tak to bouchne. Zatímco když to dopadne na zelený podklad, tak to nebouchne. Co je? Vyzkouším. Jsem no, našel dětský ruční granát. Ten samozřejmě nefunguje na dospělý. Prostě když se potřebuješ zbavit dětí, tak použiješ no, je to hned, dětský no. ruční granát, že jo? To je velký, jako v Kongu jsou velký odběratele tyhle ty věci. No, tak tohle to je Heartlight. Vladimír Mariači Dulava říkal, že je to vřet. U toho strávil, že u toho strávil mnoho hodin a já se mu nedivím. Já nejsem tak úplně jako příznivcem těch her, ale vždycky, když nějakou začnu hrát, tak já se od ní nemůžu odtrhnout. To jsou tak geniální záležitosti, přátelé, že se to těžko se o tom mluví jinak. Krása. Naštěstí řešení pro tvoji závislost je velmi jednoduché. Já tady kliknu na tlačítko. No, já to budu rád. Jsme zpátky ve studiu. A to je z dnešního Artefaktu skutečně opravdu, vše. Opravdu. A těšte se na Honzu. Běžte ven. V bonus roundu. Ne, podívejte se na bonus. Nechoďte ven, podívejte se na bonus round. Bude tak, to zábavné. Bude to velmi zábavné. Já v tuhle chvíli ještě nevím, co to bude, ale... Ale bude to zábavné. Za pár minut se to dozvíte a bude to improvizace Honzy Olejníka. Wow, na to se rád podívám. Doufám, že i vy. Děkujeme. Ano. Děkujeme. Že jste se dívali na nás. Na takový vyletněný artefakt. Takový červencově vyletněný artefakt. Přejeme vám samozřejmě, abyste měli to léto co nejkrásnější a nejpohodovější a zhráli si spoustu her, ale především vám přejeme pixelovatý víkend a pixely v duši. Mějte se, čau.